můžeš. Tak rozhodem. Takže ahoj všichni, my vás vítáme se Samitem z Hustopečí. A chceme vás pozvat na zítřejší projekci filmu Lovci a oběti, která se bude konat od půl šestý od večera. Jste všichni vítáni a přijďte v hojném počtu, protože my vás tam se Samitem rádi uvidíme. Takže mějte se krásně a zítra v půl šesté u Plátna zatím.